Martine, jsi patronem pátečního zápasu Slavie s Mladou Boleslaví. Co od tohoto zápasu očekáváš? Tak já od toho očekávám vlastně od našeho mužstva atraktivní hru a určitě vítězství, protože lidi vlastně jdou a přijdou na fotbal, jdou se podívat vlastně na Slávy v novém ročníku, vidějí na vlastní oči, uvidějí nový hráče, mladý hráče, dokonce i odchovance, a já bych hrozně přál a hrozně bych byl rád, kdyby prostě ten zápas byl ve vítězném konci. V rámci toho zápasu Slávie s Mladou Boleslaví proběhne s tebou velké rozloučení, budeš se oficiálně loučit s aktivní hráčskou kariérou. Jak vůbec vnímáš nějaké loučení a tyto oficiální akce? Tak abych řekl pravdu, tak teďka mi to ani tak moc nic neříká. Mám to všechno dojde až ten pátek, hodinu předtím, že samozřejmě to budu takový nesvůj, jo, že vlastně jdeš naposledy na to hřiště, jdeš si zamávat těm lidem, jo, a teď dojmy nejsou takový. Určitě až budu na tom hřišti a pokud mi někdo zatleská, tak to bude určitě tak pěkný, že určitě možná, že nějaká ta slza ukápne, když jsem doufám, že tvrdý chlap a že to nebude. Jsi zvědavý, co ti třeba nachystají fanoušci? Tak určitě, tak co mi můžou nachystat, já si myslím, že mi zamávají a řeknou díky, Martine, odejdeme. Jo, ale jinak já nevím, já si myslím, že mě nachystali už jenom ten krásný pocit, to, že jsem s nima mohl 4 roky strávit vlastně za svoji bránu, jsem měl jejich tribunu a že mi můžou jim poděkovat za to, že vlastně mi splnili přání získat titul, jo. Třešnička na dortu je vlastně ta Champions League, jo. A tak proto jsem rád, že mě oni vlastně podporovali v každém zápase a tím mě vlastně zvedali sebevědomí, zvedali mi i to, abych byl ještě čím dál tím lepší a že jsem si mohl to svoje fotbalové mládí ještě to prožít. Co by v roli fotbalového experta, co od toho zápasu očekáváš? Když se na to právě koukáš zvenčí. No tak já si myslím, že určitě povinnost doma je vyhrávat, že? Jo, máme i mladý manžel, to nebudeme si nahlávat, jo, že bychom měli by aspirovat někde na ten titul, jo, to rozhodně ne, ale já bych byl rád, aby tato sezóna byla taková pro ty kluky mladý vlastně startovací a řekněme, ukáže čas půl roku, 3/4 roku, rok, vlastně třeba nová sezóna, že budou tak ostřílený, že potom budeme mít tak dobře rozběhlý ten mladý tým, že nebudeme muset hlavně nakupovat drahý hráče a budeme moc hrát s odchovancema a hlavně s lidmama, který mají to slavistické srdce vlastně a jsou ve Slavii vychovaný, řekněme, od toho útlýho věku, protože já jsem to zažil v různých týmech, zažil jsem to hlavně teda, protože jsem působil hodně v Olomouci a tam vlastně na odchovancích to je hrozně jakoby stavěný a ono, když seš potom vlastně od mládí nějak vychovaný vlastně tím týmem, tak pro ten tým ještě víc dýcháš. Jaký dárek by tě v pátek nejvíce potěšil? Jaký dárek? No tak mě by potěšilo, kdyby byl plný dům, jo, nepočítám s tím, že by byl plný dům, jo, ale když přijde aspoň, já nevím, 7 000 lidí, budu spokojený, jo, že mi aspoň někdo zatleská.